Vítejte u sledování Vyškovského televizního magazínu, kaleidoskopu informací z našeho města a okolí. Připravili jsme pro vás tyto reportáže. 25 let od zřízení velitelství výcviku Vojenské akademie a 85 let od založení vojenské posádky, přípravy rally Vyškov, street art v Podchodě a na závěr karty osudu, výstava v muzeu Vyškovska. Na sklonku června se na Vyškovské Kozině, jak se říká místu, kde sídlí armáda České republiky, konaly kvůli covidu o rok odložené oslavy 25 let od zřízení velitelství výcviku a vojenské akademie ve Vyškově a 85 let od založení vojenské posádky v našem městě. Jsou to určité takové milníky, kdy se můžeme podívat vždycky, kam jsme za těch 25 let, co je vojenská akademie, postoupili a co nás čeká do budoucna a až budeme slavit 30 a 90, tak se zase podíváme, jestli jsme ty naše vize, které jsme měli, naplnili. Například teď revokujeme minulých 5 let a zjišťujeme, co, když jsme si tam dělali koncepci výstavby, se nám podařilo zbudovat a co nás ještě čeká, v čem máme dluh. Vojenská akademie ve Vyškově vznikla z toho důvodu, že v 90. letech minulého století systém přípravy vojenských vojáků neodpovídal potřebám armády a z toho důvodu tehdejší náměstek ministra obrany a náčelník generálního štábu vydali úkol, aby se vytvořily podmínky pro vznik rezortního vzdělávacího výcvikového zařízení zde ve Vyškově. To bylo v roce 95. Tímto úkolem byl pověřen plukovník Sova, který si vytvořil pracovní tým a výsledkem této činnosti byl vznik Vojenské akademie ve Vyškově jako rezortního vzdělávacího výcvikového zařízení v podřízenosti náčelníka generálního štábu, které mělo za úkol připravovat vojáky až do hodnosti kapitána. V průběhu historie vlastně zde v areálu vlastně působil v té době Vysoká vojenská škola, která nezabezpečovala přípravu například podůstojnického a rotmistrovského sboru a z toho důvodu vznikla Vojenská akademie, která měla zabezpečit právě přípravu těchto kádrů. Je to jedinečné rezortní vzdělávací zařízení, které se absolutně osvědčilo. Vemte si na současné počty české armády nějakých 23 tisíc vojáků z povolání, občanští plus občanští zaměstnanci a přes Vyškov vám projde ročně od 12 až do 17 tisíc lidí ročně. Ale velitelství výcviku není jenom vojenská akademie, jak už bylo řečeno během nástupu. Máme podřízené útvary, jako je CSTT, Centrum simulačních a trenážerových technologií. Máme svozy, což jsou Hradiště, Libavá, Boletice, kde probíhá výcvik vojáků a tam se pohybujeme ve statisících, jak říká pan doktor Hrdek, člověkohodiny, kolik se odcvičí v těchto vojenských újezdech, o které se my musíme také starat. A jedinečnost tohoto zařízení je v tom, že člověk Vyškovem jako voják projde několikrát za svůj život. Začíná zde svou kariéru tím, že zahájí základní vojenskou přípravu. Následně se sem vrací do kariérových, odborných, speciálních, specializačních a dalších kurzů. V průběhu celého života získává zde i akreditované vzdělání, získává zde řidičské průkazy, získává zde různé odborné záležitosti a ke konci se semka může vracet i na rekvalifikaci. Je to de facto takové uzavření kruhu toho života vojáka a to je velitelství výcviku Vojenské akademie ve Vyškově. My Vyškováci jsme hrdí na to, že tady máme vojáky a takovou bohatou historii. Zvláště v dnešní době si velice uvědomujeme, jak je důležité mít profesionální armádu dobře vybavenou moderní technikou a moderními zbraněmi. Protože doba je složitá a velice náročná, takže jsme hrdí na to, že jsme vojenským městem a že zde máme takové významné zařízení, jako je velitelství výcviku a Vojenská akademie, která je vlastně jedním z nejvýznamnějších rezortních středisek výcviku a vzdělávání v rezortu Ministerstva obrany České republiky.
Město Vyškov má dlouhodobě nastavenou opravdu skvělou spolupráci s velitelstvím výcviku a vojenskou akademií a s celou posádkou. Setkáváme se na významných událostech, na pietních aktech, setkáváme se taky v rámci různých oslav, ale i na společenských akcích. Vojáci velmi často docházejí do našich základních škol, kde vlastně vzdělávají děti v historii vojenství a aby měli vlastně informace, co nového se děje tady v posádce ve Vyškově. Každoročně vojáci připravují pro naše děti krásný den dětí, kde jim předvádějí vojenskou techniku a vlastně jakým způsobem probíhá vzdělávání našich vojáků. Každoročně se také vojáci z velitelství výcviku účastní Dne prevence a osvěty v dopravě, který proběhl právě minulý týden tady na náměstí a vlastně spolupracují s odborem dopravy městského úřadu na této superkrásné akci, která je velice významná preventivní akce pro naše děti, pro naši mládež, ale také i pro dospělé. V rámci oslav jsem měla možnost zavítat do nově postaveného a vybaveného centra simulačních a trenažerových technologií, kde opravdu se bylo na co dívat. Je zde úplně nejmodernější technika, neskutečně drahá, jsou zde trenažéry, kde vojáci vlastně trénují a simulují určité situace. Vyzkoušela jsem si protiletadlový trenažér a je to opravdu pro mě velice zajímavé a jsem ráda, že jsem mohla toto významné středisko navštívit. To byly jen některé z akčních momentů, které přinesly uplynulé ročníky Vyškovské rally. Letos se tato kultovní motoristická akce dočkala svých 30. A tak se kromě závodění bude taky trochu vzpomínat. Na 30. rally Vyškov se můžete těšit v termínu 2. a 3. září. Snažili jsme se, vzhledem k tomu, že teď je ten 30. jubilejní ročník, tak jsme se snažili trošku oživit nejen trať, ale i tu přípravu tratě a přípravu před samostatnou rally. Proti minulým letům jsme se snažili dostat na náměstí, tak jak kdysi v minulosti se startovalo už několikrát na náměstí. Pro letošní rok, vzhledem k tomu, že to je jubilejní ročník, nám město Vyškov vyšlo vstříc a start rally je opět na Masarykově náměstí ve Vyškově. Další změnou je to, že aby jsme udělali něco i pro obyvatele Vyškova. V pátek před vlastní soutěží proběhne ve večerních hodinách, to znamená od 7 hodin večer na Masarykově náměstí, slavnostní představení vybraných posádek. Společenský program rally se vrací na náměstí po 16 letech. Vyškováci tak budou mít vše podstatné doslova na dlani, čemuž přispívá i kompaktní trať. Většina závodních úseků bude tradičně rozprostřena do blízkosti města, přičemž nejvzdálenější místo, obec Podivice, leží od centra rally sotva 20 km. V podstatě se rally uskuteční na stabilně známých 4 rychlostních zkouškách. Podivická, Račická, Hlubočanská a Ivanovická brána. Oživení je v tom, že jedna rychlostní zkouška má zhruba od 2/3 je nová nebo staronová, protože jednou sloužilo, ale jinak. Jedna rychlostní zkouška je zkrácená a jedna rychlostní zkouška se jede v opačném pořadí, tak jak se jezdilo nebo jak se jelo v loňském roce.
Pro sportovní úroveň rally je velmi dobrou zprávou návrat úvodní pasáže rychlostní zkoušky Ivanovická brána, která posádky po roční pauze zavede na zatáčkovitou cyklostezku vedoucí z Ivanovic. Hlubočanská RZ byla naopak oproti loňsku od startu zkrácena. O svoje nejatraktivnější pasáže však nepřijde. Naše záběry potvrzují, že některé zmíněné lokality jsou součástí vyškovské rally již po několik desetiletí. Ať už se jedná o vracák u obce Pustiměř, průjezd Podivicemi anebo Račicemi, za poslední roky se zde měnil převážně jen směr jízdy. Pořadatelé velice stáli také o oprášení dalšího z legendárních úseků doby nedávno minulé. Na kuchlovskou rychlostní zkoušku do lesu nedaleko Richtářova je však nepustili pozůstatky kůrovcové kalamity. Ať jsme jednali s ředitelem vojenských lesů, tak silnice je po kůrovcové kalamitě dosti rozbitá. Navíc jsou tam ještě navežené stromy, takže v podstatě v některé části je tato rychlostní zkouška neprůjezdná. Jednak by byla nebezpečná, jednak nám ani nedoporučili, aby jsme tam jeli. Doplňme, že 30. rally Vyškov se uskuteční jako pátý díl Rally Sprint série a poháru 2+, tedy seriálu jednodenních automobilových soutěží. Bližší informace jsou k dispozici na webu organizátorů www.rallyvyškov.cz. Každý, kdo prošel za poslední měsíc podchodem u kostela, si musel všimnout na jeho stěně nového uměleckého díla street art s názvem Srdce pro Vyškov, které vytvořili studenti Vyškovského gymnázia. My jsme vlastně byli osloveni z městského kulturního střediska, které nám nabídlo, že by bylo fajn udělat nějaký street art. A mně to přišlo jako velmi dobrá zkušenost pro studenty, protože je to něco nového, můžou se na tom něco dozvědět, něco nového naučit, zároveň je to technika, která je teďka nějakým způsobem i moderní a velmi lákavá. A zároveň tady vytváření nových věcí ve veřejném prostoru mi přijde jako vlastně uvedení do další moderní směr. Studenti z toho byli nadšení a pustili se do toho s velkou vervou. My jsme vlastně pro ně udělali předtím workshop, že se vlastně seznámili už dopředu s Dominikem a měli jsme společně workshop na legální stěně v Brně, kde si vlastně tu techniku nějakým způsobem vyzkoušeli. A pro spoustu z nich to tam byla první zkušenost se sprejem a vůbec tady s tou technikou. Takže vlastně to, co tady můžete teďka vidět v podchodu, je vlastně jejich druhá zkušenost. Což si myslím, že to dopadlo velice dobře a zpracovali i s velkým nadšením a myslím si, že celkově i ta nálada byla velmi dobrá. Když jsme byli osloveni v městským kulturním střediskem, tak jsme byli osloveni na to, aby se u nás vypsala soutěž o nejlepší návrh street artu. Takže u nás byla soutěž, studenti mohli odevzdávat své návrhy, ze kterých pak byl vytvořen výběr nejlepších 4, o kterých mohla hlasovat celá škola, který se jim vlastně nejvíce líbí. A ty nejlepší 2 pak byly odeslány na město a na městě si zvolili vlastně ten první a ten vlastně byl potom tady i vytvořen. Původně to bylo tady pouze to srdce, které můžeme vidět v prostředku, ale autor to vlastně rozšířil ten vizuál na celou tu stěnu, kterou vlastně tam potom i teďka v tom podchodu můžete vidět, jak i ten návrh, tak i ten samotný vizuál, který vznikl. Spolu se studenty na projektu pracoval i výtvarník Dominik Dobeš, který má s Vyškovem mnoho společného. Já jsem vyškovský rodák, a ačkoliv už tady vlastně od těch 15 jako nejsem, tak se tady furt vracím a jsem rád, že jsem vlastně mohl být u toho, když tohle vznikalo, protože pro mě je to dost zásadní věc, že jsme dospěli k tomu, že tady opravdu vznikala zakázka v spolupráci se školou, tudíž s mladýma lidma, který to zajímá a může tady vzniknout nějaký dialog, protože já si myslím, že umění do veřejného prostoru patří jako takový. Street art jako takový vznikl, dejme tomu, kolem těch 70. 80. let, zároveň z graffiti a street art vychází vlastně ze samotné graffiti scény s tím, že ti umělci se vlastně odklonili od toho písma a začali dělat svoje umělecké věci a tvorbu jako samotnou. A pak se to vlastně překlenulo v ten street art. Ale původně myšlenka street artu byla vlastně jako ilegální. Tudíž my dneska už můžeme poděkovat vlastně té době, že to šlo dopředu a dnes můžeme tvořit tak nějak vlastně legálně ten street art. Při pohledu na nadšení autorů a výsledku jejich snažení se dá doufat, že podobných děl ve veřejném prostoru našeho města bude více. No kdybychom dostali nějakou příležitost, tak se do toho velmi rádi pustíme.
Jedinečná sbírka unikátních vykládacích karet pocházejících z českých zemí a z dalších evropských států mapuje jejich vývoj od 17. století až po současnost. Do 4. září sídlí tato sbírka pana Pavla Langera ve velkorysých prostorách výstavního sálu Muzea Vyškovska. Při prohlídce můžete poznávat a hodnotit zpracování, ilustrace a historické souvislosti ovlivňující proměny podoby těchto jedinečných karet. Protože jsem dělal kouzelníka, no ještě dělám samozřejmě, a ke kouzelníkovi karty patří. Ale nechtěl jsem sbírat tu karty, které sbírá kde kdo. Mě učarovaly karty vykládací, tarotové a ručně malované. To jsou oblasti, které mě zajímají. Mají zajímavou grafiku i zajímavou historii, protože samozřejmě my jsme jako Česká republika, nebo ta kotlina, poznamenaný Bílou horou. Takže když ve světě už dávno takovéhle karty jsou mání k vidění, v Německu už od nějakého 17. století, tak u nás jsou takové nejasné počátky až na začátku 19. století. To samozřejmě souvisí i s rozvíjem tiskových technik, takže plný grády ten tisk vykládacích karet a karet vůbec u nás dochází až v druhé půlce 19. století. Dělám vždycky jakoby regionální historii, to znamená region České republiky, ale to je vždycky v kontextu s Německem, s Francií, s Rakouskem, přesahy do Anglie. Ty přesahy tam samozřejmě jsou. Díky tomu můžeme vidět vlastně vývoj toho karetního obrazu. Kdyby Čech dělal jenom Čechy a nevzal to v souvislostech, tak je to špatně. Pan Langer, pravděpodobně největší sběratel historických tarotových a vykládacích karet v Evropě, vystavoval několikrát svou sbírku v nedalekém Hodoníně. Letošní léto konečně zavítal i do Vyškova. Ten sál se mi moc líbí. Vlastně starý sál s moderním osvětlením, který je teda perfektní, že je to hezky nasvícený. Takže ten sál se mi líbil. Jak jsem ho viděl, tak jsem se do něj zamiloval. Je to koncipovaný na vývoj českých vykládacích karet, kde to máme, začínáme u planetek od cca roku 1800 přes první barevné tisky z první půlky 19. století a jdeme prakticky po současnost, kdy tu současnost tady zastupuje paní Iva Hitnerová se svými kartami. Like, to bude mít trošku těžký, protože tady vlastně bude moc to brát z několika možných úhlů. Je to vývoj grafiky. Ta grafika na těch kartách je nádherná. A vidíme tady ten vývoj od nějakého roku 1650 až do dnešních dob. Jsou tady jednoduché tisky dřevěných desek s primitivní grafikou až do nejmodernějších karet, které mají jemnou grafiku a jsou fakt pěkný. Ke kartám patří spoustu dalších věcí. Jsou to různé vykládací hry, jsou tady listy na karty, jsou tady dokonce tiskové desky. Je tady dřevořezová deska z počátku 19. století. Je tady litografický kámen někdy z 20. let. Je tady offsetová deska z nejmodernějších karet. Takže jak je vidět, najdeme tady i takovéhle drobnosti. Jeden z velmi zajímavých koutků tady té výstavy jsou ručně malované karty Emmy Destinové, protože ona, když byla internována na svém zámečku, tak si ve své věštírně karty i namalovala. Emma Destinová také sbírala francouzskou historii a tak se k ní dostal nález ze Slavkova u Brna po odtažení napoleonských vojsk. Se v Krbové Římce našly tyto ručně psané karty. Museli být z nejbližší družiny Napoleona nebo přímo jeho samotné, ale to samozřejmě není důkaz. No a tady jsme v koutku vydavatelství karetního společnost Hrací karty SROčko, sídlící v Olomouci. Tady je jejich produkce od Ivy Hitnerové přes dětské karty až zase jedné ze srdcovek. A to jsou karty, které namaloval
pan Jordan Tenčev. Jsou trochu temné, tajuplné, ale mezi lidmi velmi oblíbené. Namaloval i tarotové karty ve stejném duchu. Já osobně jeho obrazy a díla mám rád moc. Stejná společnost vlastně k této výstavě vydala i vykládací karty české národní. A takže tady vidíme třeba na kartě neštěstí hořící Národní divadlo. Bylo to opravdu národní neštěstí. Hnedka vedle vidíme velký pán, jedná se o Jiřího z Poděbrad. Když se podíváme na kněze, je to mistr Jan Hus. Pokud se podíváme na dar, je to ústřední matice školská. Nahoře hnedka nad tím máme cestu, kočár a směrovka do Brixenu. To znamená vyhoštění Karla Havlíčka Borovského. Společnost Hrad Karlštejn. Ty karty, když se na ně podíváme dneska, tak to vypadají. Jsou dostání na pokladně zdejšího muzea. Jsou vydaný pouze ve 200 exemplářích. Takže si myslím, že to je krásná památka na tuto výstavu, jelikož tyto karty jsou velmi unikátní. Je k tomu i historie těchto karet. Takže majitel se o tom i něco dozví a evokují krásně staré dobré karty z konce 19. století. Osobně mám rád velmi tzv. Planetky, což jsou pouťové vykládací karty, které jsou bez obrázku, jenom s textem. Takže když si takový kartiček koupí, tak si ji vytáhne a přečte si, co ho čeká, co ho nemine. A máme tady od roku 1800 z francouzsko-německého pomezí. Můžeme jít do Vídně 1800 cirka, do Litomyšle k Janíčkovi 1840 a vracíme se do Jindřichova Hradce kolem roku 1850 a tam dokonce vidíme i karetní vlastně razítko nebo kolek, což je daň z karetní hry. To je tady úřední šiml okolkoval i vykládací karty. Takže je to takový malá ukázka z té sbírky planetek, které osobně mě učarovaly. Bohužel celá moje sbírka by se sem nevešla. Kdybych to měl rozložit opravdu, tak si myslím, že to muzeum jako celek by mě se toho stačilo. Tady řekněme, že jenom v těch základních rysech, řekněme, nějakých 20% mojí sbírky. Ale já sbírám i jemné niance. I když jsou to třeba vzácné karty z kolem půlky 19. století, tak má to jiný revers. Už mě to zajímá, že to je jiný vydání. Tím, jak tomu člověk dává úplně všecko, tak se to stává asi vášní. Protože mě tady v tom vlastně oblasti okolo Vyškova mám ještě jednu výstavu v Hodoníně, kde se zabýváme vývojem českého tarotu, tady českých vykládacích karet. Zase ty obory souvisí. A je to náhoda nebo osud, že se ty výstavy potkaly ve stejném čase? To nebylo plánované. Pan Langer, přestože rozšiřováním své sbírky vykládacích karet a bádáním v historii tráví spoustu času, budoucnost číst odmítá. Nechci to dělat z principu, protože jeden z mých učitelů měl krásný heslo, který jsem si vzal za svý. A znělo: Pavle, žij každý den, jako by byl poslední, ale tak, aby si se za sebe nemusel stydět. Thank you.
Slavnostního otevření nové Vyškovské ulice ve slovenském partnerském městě Michalovce se ve dnech 16. až 18. srpna zúčastnili představitelé našeho města v čele se starostou Milošem Olíkem. Přítomni byli i předseda slovenské vlády Mikuláš Dzurinda, generální konzul České republiky v Košicích a četní poslanci slovenského parlamentu. Ještě z Výškova, z delegace, aspoň jednu ženu zobrazíme. Naši představitelé se zúčastnili i zahájení 32. zemplínského jarmarku, který zde právě probíhal. Při příležitosti návštěvy jednali s vedením města Michalovce, jejímž výsledkem se stane setkání podnikatelů obou měst na podzim letošního roku. Starosta města Vyškova Miloš Olík rovněž pozval delegaci Michalovců na oslavy 860. výročí první písemné zmínky o Vyškově, které se uskuteční ve dnech 6. až 8. září. V pondělí navštívili náš okres místopředseda vlády Vladimír Špidla a ministr obrany Jaroslav Tvrdík. V rámci návštěvy si prohlédli závod GFR v průmyslové zóně a absolvovali besedu s podnikateli, kteří zde mají své aktivity. Ministr Tvrdík se seznámil s bučovickou posádkou a Vladimír Špidla navštívil okresní správu sociálního zabezpečení. Oba se zúčastnili pracovního oběda s představiteli města a okresu v restauraci krytého bazénu a pak navštívili úřad práce. Zde také proběhla tisková konference pro pozvané novináře. Když vyhodnotíte těchto 130 okresů okresních měst z hlediska, jak se uváděl, práce v sociálních úřadů, jak na tom je Vyškov? No ty z instituce, se kterými jsem se seznamoval, to je podrobně, to je úřad práce a správa služeb, teda Česká správa sociálního zabezpečení, tak představují rozhodně lepší průměr. Prostě není to, někteří v Hoborově, tak nejsou žádní na práci, jsou v Hoborově. Když jste tady byl naposledy, tak jste nám slíbil, že koncem července bude, nechci říct jasno, ale jasněji, v otázce budoucnosti školy vojenské ve Vyškově. Takže už je srpen, tak jestli byste mohl... Jsem sice bývalý voják z povolání, ale rychle jsem se naučil být politikem, takže já také obligatorně odpovím. Do konce července byl materiál komisí, kterou vedl pan generál poručík Padilek, zpracován a předložen. Tento materiál je v současné době ve vnitrorezortním připomínkovém řízení a bude projednán na kolegiu ministra 29. respektive 30. srpna, které se koná v Olomouci na pozvání pana primátora. Čili do konce července byl termín zpracování materiálu, zpracovatelský tým dodržel toto zadání, materiál je v připomínkovém řízení před kolegiem a 29. srpna bude projednán v Olomouci na kolegiu ministra obrany. 30. srpna. Takže do konce srpna bude jasno. Odpoledne se pak na náměstí setkali s občany našeho města a poté odjeli do Bučovic. Uplynulý víkend byl ve znamení Vyškovské pouti. Ta je se všemi svými atrakcemi a akcemi určena hlavně našim dětem, které se na ní vždy těší. Podívejme se tedy v krátkosti, co vše bylo k vidění a slyšení.
Již po několik let patří k létu westernové show pořádané na ranči v Hamiltonech. Kromě klasických westernových klání na koních mohli návštěvníci zhlédnout i jízdy traků, závody koní a motorek, seskok parašutistů, scény s indiánskou tématikou a jiné zajímavosti. Druhého ročníku lidového triatlonu v Pístovicích se minulou neděli zúčastnilo téměř 80 závodníků různých věkových kategorií. Nejmladší účastnici bylo 12 a nejstaršímu závodníkovi 63 let. Všichni absolvovali stejnou trať, 250 metrů plavání v pístovickém rybníku, 17 kilometrů na kole přes Račice a Ježkovice zpět do Pístovic a 2-kilometrový běh lesem u rybníka. Absolutním vítězem se stal Luboš Zavadil z Trend Bike týmu, který trať zvládl za necelých 42 minut. Nejlepší z žen Pavla Valachová doběhla v čase 48 minut. Lidový triatlon je určen pro všechny i netrénované závodníky. Všichni startující doběhli do cíle, i když poslední absolvoval trať za více než dvojnásobek času vítěze. Zatímco však nejlepší měli špičkové vybavení a často i podpůrný tým, pro mnohé sloužil závod jen k ověření si svých sil a absolvovali jej i na vypůjčených kolech. Ve druhém kole župního přeboru hostil Vyškov v bílém fotbalisty Nového Města. Po první půli vedl brankou Háli 1-0. My budeme sledovat záběry z druhého poločasu, kdy Vyškov jako v první půli měl hru pod kontrolou a tohle byla druhá branka, kterou cítil Kropáček po nepřehledné situaci před brankou hostí. Po překvapivém vítězství ve Žďáru Vyškov potvrzoval dobrou formu i v tomto utkání. Dostával se do šancí, opletal, zamotal hlavu všem obráncům, nacentroval, ale byl z toho pouze roh. Další velká šance, Kropáček, pouze týč. Vyškov hrál velice dobře. To je Lukášek, který bezpečně proměnil své velké solo. Vyškov, Nové Město, 3-0. No ale to nebylo všechno. Opletal znovu nahrával a byl to Valdemar Horvát, který završil vítězství na 4-0. Tedy Vyškov, Nové Město, 4-0. A to bylo nejlepší pozvání na další utkání ve Vyškově. V neděli 2. září hostíme Hrušky. Vážení občané města, dovolte mi touto formou vás pozvat na letošní dny otevřené dveří památek, které proběhnou ve městě Vyškov od 7. do 9. září roku 2001. Páteční večerní program bude zahájen otevřením historického tržiště v Zámecké zahradě v 18.00 hodin
a ukončen slavnostním ohňostrojem 22:30. Sobotní program na Masarykově náměstí začne probíhat od 9:30 hodin fanfárami z radniční věže. V 10 hodin bez zahájen. Dopolední programový blok v 13:30 bez zahájen. Odpolední programový blok a v 18:30 bude zahájen večerní programový blok. Bude se jednat o folklorní večer s vystoupením národopisných souborů Zemplín, Pantlech, Trnka, Lidová škola Němčice a Klebetníček. Po skončení vystoupení národopisných souborů bude pokračovat taneční večer do ranních hodin. Nedělní dopolední program bude zahájen v 10 hodin na Masarykově náměstí a ukončen v 16:00 hodin. V 18:30 bude zahájen večerní koncert ve farním kostele na Nebevzetí Panny Marie. Od Antonína Dvořáka bude předneseno Te Deum. Účinkovat bude Vyškovský smíšený pěvecký sbor a solisté s orchestrem. Po dobu soboty a neděle budou otevřeny některé památky města Vyškov a doprovodný program je součástí těchto dnů. Těšíme se na vaši návštěvu. Díl moderní gymnastiky SK Trasko Vyškov pořádá nábor do přípravek pro děvčátka ročníků narozených v letech 1993 až 1997. Náborové dny se uskuteční v úterý 11. a ve středu 12. září v době od 16 do 17.30 hodin v tělocvičně základní školy Letní pole. Vezměte sebou cvičební úbor. Vážení rodiče, klub sportovní gymnastiky Vyškov pořádá v hale za parkem v pondělí 3. září a ve středu 5. září vždy v 17 hodin nábor dívek narozených v roce 1995, 1996 a 1997. Pokud máte doma šikovné děvčátko v tomto věku, přijďte, neboť sportovní gymnastika je nejideálnější průpravou pro všechny ostatní sporty, cvičební úbor a přezůvky sebou. V plném proudu jsou v současné době závěrečné přípravy na tradiční pivní maraton. Jehož 11. ročník bude odstartován v sobotu 25. srpna v 9 hodin na nádvoří Vyškovského pivovaru. Přibližně 15-kilometrová trať povede okrajovými částmi Vyškova. Na ní čeká závodníky v tříčlenných družstvech, řada disciplin, které jsou bodově ohodnoceny a podstatně ovlivňují výsledný čas tak, aby měli šanci uspět i méně zdatní běžci. Kromě toho musí každý vypít v několika restauracích po jednom pivu. Zájemci se mohou přihlásit u Bartoloměje Fréhara na telefonním čísle 0737 922 785 nebo v den závodu přímo na startu.